Dáme díky pro
Všichni čekají od tebe, že jim dáváš obživu v pravý čas. Ty jim dáváš a oni sbírají, otvíráš ruku a sytí se drobnými dary. Velem duše má Hospodina. Děsí se, když skryješ svou tvář, hynou, když vezmeš jim život a vracejí se do svého prachu. Když sešleš svého ducha, jsou stvořeni a obnovuješ tvář země. Velem duše má Hospodina. Projevila se Boží dobrota, která přináší spásu všem lidem. Vede nás k tomu, abychom se odřekli bezbožného života i světských žádostí a žili v tomto nynějším věku rozvážně, spravedlivě a zbožně a přitom očekávali blažené naději slavný příchod našeho velkého Boha, velikého Boha a spasitele Ježíši Krista Ježíše. Za nás, vykoupil nás z každé špatnosti a očistil si nás, abychom byli jeho vlastním lidem, horlivým a konáním dobrých skutků. Projevila se dobrota Boha, našeho spasitele a jeho láska k lidem, ne snad proto, že my jsme vykonali něco dobrého, ale za svého milosrdenství nás spasil v koupeli, znovu zrození a obnovení Duchem Svatým. Toho na nás hojnosti krve skrze našeho Spasitele Ježíše Krista, abychom ospravedlnili jeho milostí. Dostali jako svědectví vytoužený věčný život. Slyšeli jsme slovo Boží. V tom starozákonním pojetí tohoto symbolu připravené cesty
to znamenalo, že opravdu, když ten lid očekával příjezd toho panovníka, očekávaného panovníka, tak na tom tolik záleželo, že opravdu v té poušti, kde byly opravdu hrobolaté kamenité cesty, tak mu připravili, ta byla příjemná, pokojná, aby přinášela ta jeho návštěva toho lidu, tu návštěva toho panovníka, tomu lidu opravdu pokoj. Takže očekávali připravit mu stezky, doslova tu cestu. Přineseném slova smyslu samozřejmě to pro nás znamená připravit stezku v našem srdci tomu přicházejícímu Kristu. Ten Kristus přišel jednou proždy, ukázal nám, kdo je, jaká je tvář od Otce. Přichází k nám neustále, to máme v podobě Eucharistie, neustále znovu a znovu přinášíme nejsvětější obětí při svaté. Tam je to přicházení toho Krista pro nás, znovu a znovu. No a ten Kristus také jednou přijde ze své slávě a moci při tom druhém příchodu a udělá definitivní tečku tomu všemu a povstane mrtvý a tak dále, jak to známe z té knihy Daniel. Zná Kristus, který přišel, přichází a přijde. My sami bychom měli být neustále připraveni. Neměli bychom být v té roli, že nám to je jedno, takové v tom postoji lhostejnosti, ale měli bychom být v postoji opravdové připravenosti v té aktivní roli. Co to znamená být připraven pro nás? Modlit se, být v rozhovoru s Pánem Bohem, to je modlitba, dělat dobré skutky nebo nedělat zlé skutky, snažit se chodit ke svátostem, především ke svátosti smíření, té Eucharistii, a třeba to nám připomíná i ty první pátky, slavíme první pátky v měsíci, kdy opravdu se snažíme pravidelně chodit ke svátosti, pravidelně uctívat Krista v adoraci nejsvětější svátosti, tak zůstáváme v tom koloběhu připravenosti očekávání Pána, svátosti smíření a Eucharistie především. Takže buďme a snažme se mít opravdu ty v té roli aktivní, v tom postoji těch panem prozíravých, které ten pán najde, jak lidí, když přijde, kdo nikdy si nenadějou ty pany, ty prozíravé pany. Tak to je to první čtení z knihy proroka Izajáše. Velká výzva pro nás, abychom byli připraveni. Na to nám docela hezky navazuje druhý symbol v tom evangeliu z Lukáše, a to je postava Jana Křtitele. Jan Křtitel je to skutečný ohlašovatel Ježíše. On byl natolik taky prozíravý, natolik moudrý Jan Křtitel, že neříkal jenom dělejte to a tamhle to a jak si nenařizoval tím lidem přesně, co mají dělat, ale dokázal překročit sám sebe Jan Křtitel a ukazovat na toho Krista. Ne připravte cestu mě, ale připravte cestu Pánu. Já nejsem ani vodem, ale za tom zimě nekoupám. Já vás křtím vodou, ale budu vás budu křtít Duchem Svatým. Je to člověk, který dokázal ukazovat na Krista, na něm. Hle, Beránek Boží, ten, který s ním má řídit světa. To je velká výzva taky pro nás, co dokázal křtitel. Dokázat ve svém životě překročit sám sebe. To je taky součást naší připravenosti, vědět jenom ty své potřeby, to, co bych ještě já potřeboval, co ještě potřebuju, ale symbolem připravenosti je taky, pane, co ty po mně žádáš? Co chceš, abych já učinil pro tebe? To je možná postoj samotného Krista. Samotný Kristus se modlí v Getsemanské zahradě, nemá vůle Bože, ale tvá vůle se stane. Znamená opravdu zkusit se někdy podívat, ne to, co chci já, ale to, co chce Bůh, to, co chce Kristus, následování Krista. V tomhle tom jsme všichni na cestě, abychom se učili tomu opravdu odkazovat na něho a být svědkem jeho, být dobrým obrazem Krista a ne vytvářet si nějaké představy, jak to má být a jak to má být Kristus podle mě. To je všechno zahrnuto v té připravenosti na toho Pána Mesiáše. Když ten Pán přichází k nám, tak přichází
jako opravdový panovník, jako opravdový král, známý ze Starého zákona, třeba postavu krále Davida. Ty symboly, ty lidské představy o tom, jak má ten panovník vypadat, se samozřejmě vztahovaly na toho Krista, toho Mesiáše, toho pravého Mesiáše, který má přijít, a vztahovaly se i na toho krále Davida. Opravdový král, který se jednotil se ve Ježíšní království, který přišel relativně na stolu pokoji v tom království, ale samozřejmě David se zhřešil, byl slabý, činil pokání, ale to byl ten panovník, jaksi poskleněný, nemyslím říct. A Kristus přichází jako panovník a král bez poskleny. Opravdový vytvořený panovník, který přináší spásu. Jak vnitřní tu spásu té duše, tak i tu spásu vnější, to je spása toho pokoje v tom království Boží. Pak k nám přistupuje Bůh, přichází k nám jako nový Adam. Ten Adam, který v prvotním stavu zklamal, že byl neposlušný, jedl z toho stromu poznání, tak Kristus přichází jako nový Adam v novém zákoně, v novém pojetí, jako ten, který skutečně poslušný Boha. Skutečně plnil vůli Otcově pro nás a za nás, a šel až na kříž. Jako nový Adam, jako ten, který skutečně přináší spásu. A za třetí, jak to vidíme v tom Izajáši ještě jednou, tak přichází k nám Pán Bůh. Hle, u sebe má svou mzdu, před sebou má svůj zisk. Jako pastýř pase své stádo, svým ramenem shromažďuje beránky. Přichází k nám Bůh jako dobrý pastýř. Opravdu jako ten, který dává život za své ovce a pečuje o ně. Proto má ten kyj a tu hůl, aby je taky popohnal a aby je chránil z těch kluků, aby je sežrali. Tak k nám přistupuje Bůh. A ta naše očekávání, které máme, že ten panovník, pastýř, nový Adam k nám přichází, tak by měly být naplněny ta naše očekávání. Kristus k nám přichází, aby opravdu přinásil do našeho života pokoj, spásu, aby nás jaksi vyvedl z toho potočí hříchu a aby jsme v něm našli opravdu smysl života. Skrze něho, s ním a v něm. A právě ta slavnost křtu Páně je důkazem toho, že Bůh posílá právě tohoto syna, právě tohoto Ježíše z Nazareta a dává nám to naše očekávání pravou a reálnou naději na to, že on skutečně tady je, na naše očekávání naplňuje. Bůh naplňuje ta naše očekávání, ale mnohdy jiným způsobem, než my sami si představujeme, ale naplňuje. A právě ten křest Páně, tom Jordáně, kde se otevřou ty nebesa, ozve se hlas, ty jsi můj milovaný syn, v tobě mám zalíbení, tak to je důkaz toho, že my máme opravdu reálnou naději a víru, lásku, že Bůh přichází do našeho života. Skutečně. Dává nám smysl, dává nám pokoj. Že od nás se očekává, abychom my byli připraveni, abychom my byli disponováni k tomu, abychom přijali do svého života toho očekávání Mesiáše. Aby on stál uprostřed našeho života, aby byl král v našem životě. Proto slavíme křest Páně. Bůh se přiznává ke svému synu. A právě my máme mít jistotu z víry, že jsme uvěřili právě v Ježíši Krista a tady jsme s tím jistí. On je smyslem našeho života. On nás má pobízet v našem životě k tomu, abychom konali, pokud je to trošku možné, dobré skutky. Jak píše ten svatý apoštol Titovi hezky, tak tady píše, on vydal sám sebe za nás, vykoupil nás k té špatnosti a očistil nás, abychom byli jeho vlastním lidem, horlivým v konání dobrých skutků. Projevila se dobrota Boha našeho spasitele a jeho vlastního. Výsledkem, praktickým výsledkem toho, že máme nějaké očekávání, že mu promluvá do našeho života a ty naše naděje jsou opravdu naplněné, má být právě to, že jsme
horlivý v konání tvých skutků a neděláme zlé skutky. Není to snadné, ano, samozřejmě, ale není to nemožné. Není to nemožné v našem životě. Aspoň v těch našich rodinách, u těch našich nejbližších, bychom se toho měli nějakým způsobem snažit vyplňovat. To je konkrétní výsledek toho, že Bůh je v našem životě přítomný. Očekávání na naplnění těch našich nadějí a důvěra v Božího Syna, který přišel k nám. On zná naše slabosti, on zná náš život, on zná naše těžkosti. On pro nás a za nás i prošel údolím té smrti. To je víra, kterou vyznáváme. Víra Ježíše Krista. A tak se tím utíkejme i s modlitbou, i v tom, abychom opravdu ukázali to naše životě rozpoznat, kdy k nám přichází skutečně máme. Rozpoznat to, že Ježíš Kristus přichází a naplňuje ten můj život. On přichází, aby právě přinesl do našeho života. Amen. Nyní vyzneme svoji víru. Věřím jednomu. Jsme se stali Božími dětmi. Pomáhej nám naplňovat život tvý.
hodnými tvé lásky, nebo ti žiješ a vládneš po všem. Modleme se, aby Bůh přijal tvé své církve. Aby přijde své slávě a spásu světa. Bože náš nebeský Otče, slavíme den, kdy jsi nám zjevil, že Kristus je tvůj milovaný syn. A jeho přes Jordán nám připomíná, že přišel smít hříchy celého světa. Přijmi naši účast na jeho obědi, abychom se ti i my zalíbili s celým svým životem, skrze Krista našeho Pána. Svatý Pán, Bůh zástupů.
přichází ve jménu Pánem. Hosanna na vysoce. Pravdě jsi, svatý Bože, a právě tě chválí všechno, co jsi stvořil. Neboť skrze svého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, a mocí Ducha Svatého všemu dáváš život a všechno posvěcuješ. A ustavičně si zhromažďuješ lid, aby od východu až na západ byla tvému jménu přinášena oběť čistá. Proto ti, Otče, pokorně prosíme, posvěc svým duchem tyto dary, které před tebe klademe, tak se stanou tělem a krví tvého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství. Nás vydal, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky a požehnal, lámal, dával svým učeníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydá. Tajemství víry. Pozdravujeme tvé zříšení zvláme a tvoje příklo čekáme, Pane Ježíši Kriste. Proto na památku spasitelné smrti tvého Syna, jeho zkříšení a nebe vstoupení a v očekávání jeho slavnému příchodu přinášíme ti, Bože, toto díku zdání, tuto oběť živou a svatou. Skládni na oběť své církve, vždyť je to oběť tvého Syna. A jeho obětí jsme byli s tebou smířeni. A nás všechny, kdo přijímáme jeho tělo a krev, naplní ho svatým duchem, ať jsme jedno tělo a jedna duše v Kristu našeho Pána. Skrze něho se před tebou stáváme obětí úplnou a ustavičnou, abychom dostali dědictví s tvými vyvolenými. S nejsvětější Panou a Bohorničkou Marií, svým snoubencem svatým Josefem, s tvými apoštoly a slavnými mučedníky, se svatým Mikulášem a se všemi svatými našimi zastánci a stálými pomocníky. Pro tuto oběť našeho smíření dej, Bože, celému světu mír a spásu. Pamatuj na svou církev putující po této zemi, upevní ve víře a lásce. Pamatuj na svého služebníka, našeho papeže Františka, našeho biskupa Vlastimila, celý biskupský sbor, kněžstvo a všechen vykoupený lid. Slyš naše prosby, dobrotivý Otče, a stůj při nás. Vždyť stojíme před tebou podle tvé vůle. Smiluj se nad svými rozdílenými syny, abychom všichni byli jedno v tobě. Přivítej ve svém království naše zemřelé bratry a sestry i všechny, kdo z tohoto světa odešli ve tvém přátelství. Splň naši naději, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu. Skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí. Amen. Když jsme byli pokřtěni, nepřijali jsme do otroctví, abychom se znovu báli, ale přijali jsme do synovství, v něm smíme Boha nazývat Otcem. Proto si nyní s důvěrou pomodleme tak, jak nás naučil.
Otče náš, jenž jsi na nebesích, pomoz srdce jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi.
Takže v případě
chce by udělat udělování svátosti pomazání mocných pohřbu svatby, tak se ujete právě na Pater Šedivé, kdybyste potřebovali nějaké tyhle ty jako duchovní záležitosti, Pater Šedivé, administrativní záležitosti na svatosti Pater Stolařík. A právě, že i Pater Jaroslav Šedivý má také v Nových Hradech své farnosti, tak právě proto vypomáháme kněží, nebo já, třeba generální vikář tady byl právě z Budějovic, aby jsme zastoupili ty neděle. Jo. Takže budeme se jezdit zatím z Budějovic pravděpodobně a vždycky vám řekneme, který zástup ten další týden, kdo sem přijede. Zatím to byl pan generální vikář, já jsem přijel dnes tuto neděli a přijedu ještě příští neděli. Jinak ty bohoslužby, ten program je takový, no to necháme to tady na vývěsce, abyste věděli, ten zůstává víceméně stejný. V Trhových Svinech v neděli bude přes 9 hodin, tady bude v 11 hodin, ve Slavčí bude v 12.15 a v Olešnici je v sobotu přes svatá v 18 hodin s nedělní platností v Olešnici. Jinak v Trhových Svinech bude přes svatá pátek, jako obvykle 18 hodin v Trhových Svinech. Tam přijedu já tady zastupovat ještě. Kdo by potřeboval ke svátosti smíření, tak se pokusím vždycky přijet na tu svatou přibližně o 20 minut před začátkem, abyste mohli jít ke svátosti smíření. To je asi z mé strany všechno. A přeju vám požehnanou neděli a opravdu ať Ježíši Kristu ta naše očekávání dojdu na plnění v našem životě. Vím, v koho jsem uvěřil a jsem si tím jist. K tomu přijedíme požehnání. Pán s vámi. Požehnej vás a ochraňuj všemohoucí a nejvyšší milosrdný Bůh. Jděte ve jménu Páně. Thank you.
Já bych vám chtěla jenom říct, že jsme se v pátek vydali do rodného města našeho zesnulého kněze Martina. Byla to pouť, která samozřejmě nám přinesla zase mnoho osobního, mnoho silného, ale hlavně upevňuje v nás víru a věřím, že bude upevňovat i dál. Přijeli jsme tam a doprovodili jsme Martina na jeho poslední pozemské pouti. Vydat vzkaz od rodiny, od maminky a tatínka Martina, od jeho sourozenců, protože byli neskonale milí a je vidět, že byl vychováván v tak neskutečně milé rodině. Už ráno na nás čekala jeho sestra, která nás doprovodila na místo, kde jsme mohli si dát čaj, mohli jsme si udělat osobní hygienu a počkat, než začnou obřady. Brzo ráno kvůli nám stávala a celá ta rodina opravdu se nám věnovala do poslední chvíle, než jsme odjeli. Byli jsme s náma při obědě, byli jsme pozvaní na oběd a ještě nás doprovodili k autobusu a maminka i tatínek nám říkali, abychom vás všichni moc, moc pozdravovali a aby jsme opravdu nezapomínali na jeho odkaz. A i když je to těžké, protože Martin byl veliká osobnost a měl veliký dar Ducha Svatého, tak nás prosili, abyste i v tomto jeho poslání nikdy na něj nezapomínali a hlavně, abyste chodili do toho kostela, aby jsme udrželi to společenství, které on vytvořil. Protože někdo si řekne, tak už to není Martin, tak co bych do toho kostela chodil. To jsme se s tou maminkou bavili, že z toho i já mám obavu, tak oni vám vzkazují, že oni sem občas určitě rádi přijedou se na nás podívat a aby jsme nikdy na tento odkaz nezapomínali, ale do toho kostela chodili a společenství, které to Martin vytvořil, aby jsme se neustále udržovali a i to společenství nejenom Benešov nad Černou, ale společně s Trhovými v Trhový Svinek ve Slavči a v Polešnici, protože i ti s náma byli při posledním rozloučení v Trhový Svinek, které bylo opravdu velmi pěkné a to poděkování skutečně patří všem, kteří se na organizaci podíleli. Takže ještě jednou velké pozdravy od rodiny a ať vás Pán opatruje, ať vám žehná a našeho Otce Martina nech přijme do nebeského domova Bůh a my se budeme na něj se pořád obracet určitě, protože on budeš naším nebeským přímluvcem. A je také třeba se modlit za nové kněze, protože skutečně nejsou. Je to neustále opakováno, i v Malovicích nám bylo řečeno, že nejsou kněží a bude těžké osadit naše farnosti. Tak prosím i za tuto modlitbu a nezapomínejte na Martina. Odpočinutí věčné dej Martinovi, Pane. A ať odpočívá rodičům v pokoji. Amen. Děkuji vám. Peníze, které jsem vybrala, ještě nemám spočítat, protože ještě musím zaplatit jeden věnec, tak to vám řeknu příští neděli. Ještě nám určitě zbylo a už jsme se domluvili, jak je využijeme.